jsem vlastně byl na střední škole, tak mě bylo řečeno, že s kádrovým profilem mých rodičů se nikam nedostanu, maximálně na Stojanu v Liberci. A to se mi nechtělo. Tak jsem, že já jsem chtěl studovat psychologii, to mě lákalo asi nejvíc. Tak jsem potom našel takovou znouzicnost z učitelství biologie a chemie na přírodovědecké fakultě, kam jsem teda to zkusil, nakonec jsem se tam nějak na odvolání dostal. A to, co jsem studovat, chtěl jsem studovat nemohl, takže jsem zkusil tohle a vlastně v prvním ročníku byla přednáška profesora Markoše, takový úvod do molekulární biologie a to mě totálně nadchlo, to mě úplně mě to sfouklo, jak se říká. Nás zajímá, jakým způsobem buňka, která má informace o tom, jak vypadá a jak funguje uloženou ve formě jakoby DNA v genech, tak jakým způsobem si je z těch genů vytáhne. Co gen, to protein. Každý gen koduje jeden jednotlivý protein. A ty proteiny jsou vlastně oživená informace. A ta informace, respektive ty proteiny, potom dávají té buňce ten život de facto. A je to vlastně věc, která je úplně fundamentální v biologii. Jeden ze základních procesů, který se všude učí a pořád se o tom spoustu věcí neví, obzvlášť o regulaci tohle procesu. Naše závěry musí vždycky vycházet z nějakých dat, které už byly opublikované a nějak být zasazený. A samozřejmě, když přijdeme na něco, co je opravdu proti původní literatuře, ale stojíme si za tím, tak je schopnej jít proti ním a prosazovat si to, co opravdu vidíme. Během posledních několika let jsme se snažili vyvinout techniku, pomocí které budeme schopni zachytit ten průběh toho překladu těch proteinů, to je syntézy těch proteinů vlastně v rámci jednotlivých genů nebo těch mRNA, jakoby krůček po krůčku, vlastně každý krok té syntézy jsme schopni zachytit de facto. A tahle technika je poměrně průlomová. Teď nám to opublikovali v časopise Molecular Cell, což je poměrně prestižní. Co do okolností podobnou techniku vyvíjeli v Německu a my jsme asi půl roku předtím, než jsme to chtěli začít teda expedovat nebo zkusit submitovat do toho časopisu, tak jsme se o sobě dozvěděli. Ale úplně náhodou jsme dělali na tom samém několik let a v tu samou dobu jsme skončili, takže jsme se okamžitě spřátelili, spojili a vlastně jsme to potom dávali dohromady společně, jakoby ty dvě publikace a koordinovali jsme ten postup celý. Takže to bylo hrozně fajn, taková krásná kolegialita a kamarádství. Jsou opravdu bezvadní lidi v tom Německu, v Heidelbergu shodou okolností. No a díky této technice jsme vlastně dali možnost nejenom nám, ale i ostatním se dívat na ten proces drobnohledem. A v tuhle chvíli jsme schopni teda, když už tu techniku máme, tak probádávat různé procesy. A ta cena vlastně nám byla udělaná na to, aby jsme se byli podívat díky té technice na věci, které nás zajímají, například co se s tou translací stane, s tou syntézou proteinu stane v okamžiku, kdy ta buňka je ve stresu, nebo kdy té buňce něco chybí a může mít tendenci třeba se zvrhnout tu buňku, která se množí zhoubně a tak dál. Takže je to vlastně jakoby další pokračování tohoto výzkumu s tím, že už máme know-how a teď ho akorát musíme pořádně využít.